Ave Maria, cesta světlem, tmou i dotekem. Těla si vzpomínají, duše se otevírají, kapka po kapce. Jsme kapky v oceánu, které znovu nachází svůj pramen. Ave Maria je prostor pro ty, kteří se nebojí naslouchat sobě, druhým i tichu. Sdílíme léky, slova, obrazy, dech. Homeopaticky, lidsky, andělsky. Přicházíme, jsme Ave Maria. My vám vlastně chceme pustit ptáky. Ne? Slyšej je? Já nevím, jestli to uslyší. No, neuslyší asi. Ale kdyby vlastně, mimochodem ptačí řeč, je řeč zasvěcenců, ani nevím, jestli to víš. Dřív lidi, jestli to byli lidi, měli, říká se jí taky zelená řeč někdy, a vlastně zpívali tóny hlasem, ne slova, ale tóny, tak, že to speciální orgán v uchu zachytával a vytvářelo to vlastně obrazy. A proto my dneska, a samozřejmě bratr Ješua z Nazaretu to věděl, musíme mluvit tak, aby lidi si pod tím něco dokázali představit. A proto jsme založili Hero. Mějte se hezky a... Jsme kapky v oceánu, co hledají tón, léky a obrazy, dech v srdci zvon. Jdeme dál, ač někdy pomalu, s vírou v dotek, v člověku, v andělu. Co proudí mezi vlas, ať se učíme, co tělo dávno zná, v tichosti světla, i když duše plá. V tichosti světla, i když duše plá.